No, pod pojmem zdroje já chápu celou širokou oblast, nejen jako zdroje ve smyslu materiální, potřebujeme hřebíky, desky a něco, z čeho vyrobíme třeba nějaký projekt, ale zdroje jsou opravdu, co všechno potřebuju, abych mohl realizovat projekt. Takže jsou to hodně i ty, co já mám, co já umím, co dokážu, co umí lidé kolem mě, jak to dáme dohromady, jak se to propočítáme, koho k tomu potřebujeme, kdo nám i s tím pomůže, ve smyslu nejen, že dáme dohromady nějaké věci, ze kterých něco vytvoříme, ale že i zapojíme ostatní. A tohle všechno jsou zdroje, které je potřeba umět s nimi pracovat. Vidět o nich, umět jinak naplánovat, umět zorganizovat a využívat. Za prvé sám u sebe. To je první krok. Vědět, co já umím, co mi jde, co dokážu, jaké vlastní zdroje můžu využít. Za druhé u ostatních, to znamená ideálně v nějakých školních týmech, pokud děláme projekty v rámci týmu, tak aby každý z žáků, studentů věděl, co umí on. Třeba mně jde velmi dobře řídit lidi a tady Pepovi zase jde skvěle propočítat a naplánovat finance. A tady Anička, ta zase umí úžasně vykomunikovat a představit a popsat náš projekt. No a třetí rovina je pak ta praktická, opravdu jaké zdroje i ty materiální potřebujeme. Takže kolik čeho, na co, i ty peníze a tak dále, tohle všechno plánovat. A kde hledat a jak najít ty silné stránky nebo talenty? Jsou různé testy, metodiky, nástroje, které umožňují lépe poznat, pochopit vlastní talenty a silné stránky, ale já vždycky říkám, je zbytečné jít rovnou cestou něčeho komplexního. Mnohem jednodušší je dělat úplně jednoduché aktivity, s žáky, se studenty, nebo i sami za sebou a na tom si uvědomovat, poznávat, co mi jde, co mě přirozeně baví, v čem jsem dobrý, v čem třeba jsem lepší než ostatní, s čím mi ostatní říkají o pomoc. A kdy prožívám takovéto flow, jestli znáte pojem, kdy se něco ponořím, nevím o světě kolem, baví mě to. To jsou typicky situace, ve kterých využívám svých talentů, svých silných stránek. A je super, když podporujete žáky, studenty v tom, aby i oni sami se dokázali jenom uvědomovat, co jim vlastně jde, co jim jde líp než ostatním, nebo co je baví samo od sebe. A to už si nějak pojmenovávají skrze jednoduché aktivitky, cvičení, je můžete vést k tomu, aby s tím víc vědomě pracovali. A to je klíč k tomu postupně je podpořit tak, aby už ze školy vycházeli mladí lidé, kteří ví, co jim jde, co je baví, v čem můžou být dobří a věděli, kam dál chtějí směřovat. A prostor v té škole ideální v tom, že si to můžu vyzkoušet, objevovat to třeba na těch různých projektech, právě skvělá příležitost v rámci jednoho týmu mít různé role, zažít si, co mi jak jde, nejde, co mě baví, nebaví. A je skvělá tím pádem nějaká reflexe poté, když dokončíte nějaký projekt, jak každému z nich ta role vyhovovala, co jim na tom šlo, co jim nešlo, v čem nějak vynikají nad ostatními. Ale je to téma, které je široké a vlastně v jakékoliv hodině, v jakékoliv oblasti. A můžete vždy jako podpořit to, ať si oni uvědomí, co jim na tom jde, co jim nejde. A zkusí se to pojmenovat i navzájem. Ty žáci, děcka, studenti ví toho spoustu o sobě, takže když použijete třeba jednoduché kartičky se talenty, silnými stránkami a necháte si navzájem rozdat třeba, co nejvíc oceňujete nebo v čem jsou nejšikovnější vaši kamarádi, tak je to spousta takových způsobů aktivit cvičení, které dokážete dohledat a využít. A na to navazuje i ta odpovědnost. A možná i smysluplnost. Jo? Dvě slova, nebo smysl v tom, co dělají. Velká výzva v dnešní době, že obsah učiva a toho, co se na školách v hodinách probírá, tak studenti nevidí v tom ten smysl, proč. K čemu je to dobrý, jaký to má význam, k čemu jim to v životě bude. Když to u těch projektů a aktivit v týmech, tak tam vlastně velmi jednoduše, jasně, oni sami chápou, nebo jim můžete popsat a pochopí, že je to něco, co opravdu pro praktický život po škole nebo už během školy je něco, co budou potřebovat. Budou potřebovat umět se sebe prezentovat, komunikovat, spolupracovat. Budou muset xkrát v životě zažít moment, kdy se jim to nepodaří a dokázat se to nějak naučit a jít dál, jo, pracovat s chybou. A i to, co by je skvělé, že na projektech můžu zažít, tak je v nějakém bezpečném prostředí, kde, když se to nepodaří, nic se vlastně nestane, tak si můžou i rozvíjet nějaké sebevědomí, nebát se vlastně ty věci realizovat, zkoušet. A pak do toho života jdou s nějakým větším sebevědomím a odvahou. A to je další z nějakých
možná spíš postojů, principů životních, který by bylo skvělý, kdyby se dařilo na školách víc v žácích, studentích rozvíjet, aby zažívali, že jako něco dokážou, že se něco daří, že zažijou úspěch v té škole. A tím pádem mají nějakou odvahu, to zdravé sebevědomí a ochotu vzít si odpovědnost za sebe. A to je přesně věci, které právě projekty a podnikavost úžasně rozvíjí. Skrze projekty a skrze zdroje je pro žáky a studenty i úžasná možnost, jak objevovat a nejen co mě baví, v čem jsou dobrý, ale možná i líp poznávat, co bych v životě mohl dělat. Takže díky právě projektové výuce a díky téhle formě výuky si oni dokážou třeba i jasně pojmenovat, aha, mě by možná bavila role, nevím, marketingu, někoho marketingu, nebo někoho, kdo organizuje, řídí projekty, nebo analytika, který pracuje s daty. Ale vlastně dá se velmi jednoduše vložit do těch projektů aktivit i ta rovina kariérní, a i když to není možná jako součást každého předmětu řešit nějaké kariérní poradenství, tak podporovat jenom nějaké uvědomování si, co teď tady zažívám, třeba v matematice, fyzice a v nějakém třeba týmu na projektu a co z toho bych možná v životě mě fakt bavilo dělat dlouhodobě, tak je další přesah, který je hrozně důležitý. To je možná to zásadní, pro ten smysl, já už jsem o tom mluvil před chvilkou, ale když se daří v jakýmkoliv předmětu i nacházet opravdu tu provazbu do reálného světa, což právě ty mini projekty jsou typický způsob, jak najít něco, co má reálný přesah a provazbu, ale i v jakékoliv aktivitě, cvičení, činnosti, jak v reálném životě, to já jako Anička ve druhé třídě nebo deváté, pak budu moct využít v životě, tak pak to ty děcka začíná bavit a s chutí do toho jdou, než když vůbec netuší, na co to může využít. A bohužel spousta ano, obsahu a předmětů musí a má témata, která jdou opravdu mimo ten praktický život a nějaké nutné minimum je potřeba samozřejmě. Ale pokud jakkoliv podpoříte u těch žáků, studentů, že tam aspoň trošku vidí, k čemu by to mohlo být, tak pak ta jejich motivace a nasazení je úplně jiné, než když to tam není. Napadá mě, že by bylo fakt úžasný a moc bych si přál, kdyby díky vám, učitelům, na každé škole, když vychází žák ze základní školy nebo pak student ze střední školy, tak opravdu věděl, co ho baví, co mu jde, kde má ty svoje silné stránky. A to ne díky těm testům nějakým, ale díky tomu, že si mohl xkrát zažít v různých aktivitách, projektech, v různých reálných věcech, které se ve škole děly, tak si na sobě zažil, co ho baví, co mu jde, v čem vlastně je nadprůměrný proti ostatním. A každý z nich v něčem může být a je nadprůměrný proti ostatním, když to rozvíjí. Není to, že tady ty jsi nejhorší ve třídě a vždycky byš nejhorší a hotovo. V nějaké oblasti předmětu ano, ale v něčem jiném zase může vynikat. Takže aby každý z žáků studentů věděli po té škole, v čem jsou ty témata, ve kterých můžou vynikat, a tím pádem s chutí dál pokračovali, ať už na další školu, nebo třeba do toho pracovního světa. Tak to bych si moc přál.